Já vás dneska vítám na YouTube a mám pro vás parádní zprávu. Nové šachové stránky od velmistra, který patří mezi nejlepší v České republice, je to Robert Cvek. Robert Cvek není jenom skvělý velmistr, je to skvělý šachový trenér a samozřejmě skvělý člověk. Šachycvek.cz, jednoduchý název, a jsou to úplně nové stránky, které byly dneska spuštěné. Vypadají takhle tak, budou ještě jsou trošku v přípravě. Jsou tam dva články, první je o talentu a druhý článek, který napsal dneska Robert, je to o turnaji v Pardubicích, který skončil v neděli nebo v sobotu, takže hodně aktuální článek, kde můžete číst, jak ten turnaj prožíval jeden z top českých velmistrů. Překrásné čtení, kde Robert je samozřejmě vynikající na vysvětlování a napsání. Robert Cvek je, kdo ho nezná, vynikající šachový trenér, takže bude tady spoustu tréninkových věcí, spoustu věcí na zlepšení. Je tady možnost do každého článku mu napsat nějaký vzkaz, nějakou otázku a Robert bude samozřejmě odpovídat. Nemyslím si, že okamžitě, ale 100% odpoví. A aby jsem si trošku přihrál polívčičku, tak ten nápad na tyhle ty stránky je i z mé hlavy. Za odměnu a jako dík máme tady reklamu na stránky oddílu Vlčnov, které taky doporučuji číst, a když se tam dostanete, tak vidíte, že už tady píšu Šachycvek spuštěno. Jsou to stránky, které děláme ve Vlčnově, jsou určitě pěkné na čtení. A aby jsem si tu polévčičku ještě trošku osolil nebo přihřál, tak tady je odkaz na YouTube a s YouTubem jsme my všichni spojení. Tak, ale dneska to není o YouTube, dneska to je o stránkách, který vytvořil Robert Cvek. Ještě malá vychytávka. Přímo na našich stránkách je tady fotka Robert Cvek, když si na ní čuknete, tak jste přímo na jeho stránkách a doporučím tyhle ty stránky číst opravdu pozorně, protože jeden z nejlepších českých velmistrů vám tady vysvětlí věci, které v knížkách nenajdete, a bude hodně komunikovat a já věřím, že to budou jedny z nejlepších stránek v České republice i na Slovensku. Budeme blízko, budeme vidět extraligu, budeme vidět partie, budou tady rozbory, budeme tady vidět mraky věcí. A já jsem rád, že jsme u toho, že o těch stránek, že o těchto stránek víme a že někde ve spodku jsme i my s malým podpisem z Vlčnova a lidi, co stáli u vzniku těchto stránek. Tak, vám přeju hodně zábavy z těchto stránek a jste mezi prvníma v České republice, kdo o těchto stránek ví. Stránky byly dneska spuštěné a vy o nich víte. Tak, je to další krok k tomu, aby jsme měli šachy radši, aby jsme spolu tvořili jednu velkou rodinu a tady budeme blízko jednomu z nejlepších šachových velmistrů v ČR. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl dneska říct. Přeju překrásný den a někdy příště star.